pořád, Marťa, výborně, ale. Každý, hledej si svý, hledej si svý. Adame. Zaber ruky, zaber. Ukáži. Udre! A co čekáte? Hraj Lukáši! Pičky! Jdeme rád! Vítám tě! Ještě! Naďo, pohodně! Vytvěrý hlavou! Jeděj se dostat! Znova pojď, znova jeden, díky! Hraj, nepadej, nepadej! Podrž balo! Dobře, dobře, Štěpáne! Pojď do toho! Zakonči! Dobře, díky! Dobře, obrana, dolů! Zaber, zaber! Hraj, Křišťo! Balo, balo, nesmí ti udělat! Uťak! Uťak! Dobrá ruky, dobře, stačku, stačí, Lukáši! Musíme si udělat tím úvěla, musíme to sám úplně při zankaze. Hraj, ty jo? Sám, díky! Pojď do brány! Radku, ty s tím... Dobře! Martine, kde jsi? Vidíme!